Zostali sami dva s manželkou, už se ženil minulý týden 14 dní, ale Lovka taky žije z nějaký kořeny. Tak bych tam zabil, tak 150 metrový žít. Oni tři vole vedou si vole, aha, to je ještě. No, podívej si vole, vykazíme. Pojďte pozbírat pár balónků. Thank you.
je Hemára, Kuba. Jo, pěkně, pěkně, Kubo. To je nádherný. Pěkně, Kubo. Kanadu, když jsme z Norvé dneska prohráli, tak máte na to předvádění, že já